Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení a milí televizní diváci. Jak jistě víte, naše televize slaví 60. výročí svého vzniku a to je dobrá příležitost připomenout si některé oblíbené pořady, které v této televizi vznikaly. Budeme mít možnost setkat se s televizními legendami, budeme sledovat tři generace televizní zábavy. Ona, ta televizní zábava, to není úplně jednoduchá disciplína, potvrdí vám to každý, kdo se s ní někdy setkal, ať už jsou to herci, režiséři, zpěváci, dramaturgové, scenáristé. Přesto většinou jí zůstali věrni a stala se náplní jejich života. Já jsem sice o 2 roky starší než československá, posléze Česká televize, leccos si pamatuji, ale zdaleka si nepamatuji to, co si pamatují hosté, kteří přijali pozvání do našeho pořadu. Začněme pamětnicí, která prochází všemi generacemi. Prosím. Vážení diváci, dovolte mi, abych poslal pozdrav ženě, ikoně České televize, a nejen České televize, vůbec českého herectví. Já jsem poprvé v životě stál na jevišti v divadle na Vinohradech. Bylo to v roce 98, tuším, na podzim. A do té doby moji rodiče říkali takový, jakože to herectví není úplně dobrý povolání a vlastně si myslím, že neúplně chtěli, abych to dělal. Ovšem viděli mě v této inscenaci, kde se mnou hrála spousta slavných herců, ale byla tam hlavně tato žena. A mě mamka říkala, tak ty hraješ s paní Jiřinou Bohdalovou, tak to možná z tebe někdy něco bude. Takže tímto jí zdravím a děkuju za to, že jsem s ní vlastně mohl sdílet svoji první divadelní zkušenost. Dámy a pánové, přichází skutečná televizní legenda, paní Jiřina Bohdalová, a hned v zápětí autor, scenárista, dramaturg v stovek televizních pořadů, pan Gustav Opustil. Ano, tak. Jiřinko, jsi naším nejcennějším hostem, co na to říkáš? Že se nedivím. Já si to myslím. On už tady starší, nikdo ale není. Našli by se, ale ne každý si pamatuje, jak to tehdy všechno začalo. Jak začala televizní zábava v těch průkopnických letech? No já myslím, že to by měl začít Gustav, ač jednak je starší a tím pádem si víc pamatuje. Ty já vůbec nic proti tomu nemám. Ano, děkuji. Těším se na to. To je otázka, že tím, že jsem starší, že si víc pamatuji. To bývá většinou naopak. No, hodila to na vás, ano, pane Gustav. Ale já to samozřejmě velice rád zavzpomínám, protože to jsem já ještě stihnul natáčení ve Vladislavce, tedy v bývalý měšťanský Besedě, kde probíhala ta záležitost velmi, tedy bych řekl, na dnešek komický. Protože ve studiu to bylo zařízené tak, že v jednom rohu seděly hlasatelky, ve druhém rohu byla zařízená nebo dokončená dekorace pro pohádku a v tom třetím jsme měli, protože to museli někde být kamery taky, ty byly v tom čtvrtém rohu, tak tam jsme měli natáčení, třeba bejvávalo se Zdenkem Podskalským. A teď situace byla taková, že herci, kteří účinkovali, museli se pohybovat tak, aby se nedostali do záběru kamer. Ač to byl přímý přenos. To byl přímý přenos, samozřejmě, ano, protože to nebylo žádný záznamy, neexistovaly a podobně. A ti účinkující stáli najednou třeba u okna, to bylo jenom okno třeba, a tam si připíjeli na zdraví a podobně, načež jeden z nich střihem zmizel, po 4 běžel na druhou stranu, protože samozřejmě jinak by se tam nedostal, by nebyl v záběru a tam se najednou postavil střih a vítáme vás, tetičko, a vy jste přijel, že? A už to pokračoval ten dialog a takhle zase ta tetička přeběhla potom zase po 4. Já si pamatuju, že jsme i tahali kabely. Jo, že najednou nebyl nikdo, tak já jsem popadla kabela, tahla jsem za tou kamerou, pak jsem se tam objevila a zase jsem něco říkal. Říkal, představte si, můj profesor Ladislav Lakomý, který mě učil na Janáčkově akademii muzických umění, výborný herec, točili taky přímým přenosem soud, on byl předseda soudu a byl na chodbě a kouřil. Oni volali na něho, že má nástup, jako že už musí jít, a on po 4, tak jste mi to připomněl, ano. Jo, teď to předvedu, on takhle po těch 4 lezl, jo, a tady
vynořil, takhle řekl, vynáším rozsudek, jo, vážnej soudce, jo. Což měl samozřejmě všechno živě, na paměť neexistoval nápověda, nic takového. Jirka Sovák, ten ležel na katafalku jako mrtvej a tam byly svíčky. Začalo prostě... Tam bylo vedro hlavně, příšerný. No jo, ale ty svíčky začaly kapat a ten vosk kapal na toho Jirku, který prostě najednou do obličeje mu padl horkej vosk a on byl mrtvý, nemohl, nevěděl, je v závěru, není v závěru. Musel trpět až do konce, až já si dokonce, teď jsem si vzpomněla, Míra Homola, dělali jsme nějakou operetu, já už nevím, jestli Netopíra nebo něco takového. A jak to bylo takovým fofrem dělaný, protože to byl přímej přenos, tak nějaký rekvizitář zapomněl, on dělal Prince Orlovskýho. Teď jsem si vzpomněla, takový dlouhej stůl tam byl a tam rychle dávali židle, protože se to dělalo za pochodu, že jo? A zapomněli dát princi Orlovskému židli, jo? Princ Orlovský zpíval, čili Homola, že jo? Šel takhle podél toho stolu a najednou viděl, že tam pro něj není židle, ale stát nemohl. Tak si normálně, já to teď nemůžu udělat, já bych se nezvedla, ale já to zkusím. Nedělej takhle to. Takhle si sedl a celou árii odspíval a když byl konec, tak upad, protože měl už křeče. To bylo hrozný. Já jsem ještě si uvědomil. Jak vás tak postoukám, ta zábava se dělala sama, prostě, jo, no, to bylo úžasné to v tomhle klimatu. Které zábavné pořady se u diváků uchytili jako první, které zabrali? Tak samozřejmě největší trhák byla Babičina krabička. To bylo v začátcích, kdy to dokonce přicházely dopisy z JZD, aby se přehodilo vysílání na jinou dobu, protože se vysílá v době, kdy musí dojít krávy. A to, že prostě není to dobře možný, krávy se musí dojít, takže se musí Babičina krabička udělat v jiném čase. Nebo potom Hádej, hádej, hádači, další takový program. To dělal doktor Jan Pixa, že jo, tenkrát to byla taková soutěž. A ta byla podmíněna tím, že kdo chtěl přijet na to představení, musel se tam dostat nějakým vyhlášeným způsobem a to byla zároveň vstupenka. Takže Veselý, který jezdil na kole, tak tenkrát byl vyhlášen, kdo přijede nejdříve na kole, dostane se do Rádiopaláce. A teď cyklisti ze všech možných konců jeli, až se dostali do sálu. Nebo pak se to dělal v Ostravě. Pepi Kobr, jako, kdo chce přijít na představení, který máme hádej, hádej, hadači, tak je vyhlášeno sběr papíru. Musíte sebou donést na sběr papíru. Netrval ani půl hodiny a volá, pro Boha, už nejezděte, už je tady tolik papíru, že se nedostaneme ze studia. Jo? Musíme říct divákům, aby si považovali, že nic nemuseli sbírat, že tady dneska takhle sedí. A oni ty úspěchy se začali dostavovat a dokonce nebyli jenom tady, ale stali se i mezinárodními. No, festivaly v Montre a podobně. Ano, Ztracená revy třeba, to byla jedna z prvních věcí, Tisíc pohledů za kulisy a Ztracená revy. Zdeněk s tím přišel, měl udělat vlastně silvestrovský pořad a oznámili mu posléze, že není studio k dispozici, že si s tím musí nějak poradit. Tak on říkal, no co, jak si poradit? Tak s tím půjdem do exteriéru, do reálu. A tím se dostal k tomu, že baletky tančily na kašně u muzea, že tam byli muzikanti, kteří byli nalešení v opravovaný očedoku. Pak zase někdo byl z kanálu a odinut. A najednou to prostě ta revy se dostala do úplně jiných neběžných jaksi příležitostí. A tím pádem to vyhrálo stříbrnou cenu v Montré ve Švýcarsku. Celosvětová soutěž, to byla zábavy. A vyhlásilo se to jako česká škola. Taky jsem si vzpomněl, že jste někde říkal, že jste byli spolu, byli jste asi častokrát spolu v zahraničí na nějakých festivalech a tak. Jedna v Montré. Ale to bylo taky v Knoke. Přišel pan Verhelst, což byl ředitel belgické televize, a řekl, my pořádáme každý rok taky festival, ale tam se živě zpívá a vysílá, nikoli jako v Montré. Ale nikdy tam nebyl nikdo z východu. Zaříďte to, aby jsme tam mohli. Tak já šel zase za Pelikánem a ten říkal, ty se zbláznil,
to všichni zůstanou ve migraci, nikdo se nevrátí zpátky. Tam jsme měli tu příležitost. Počkej, ne, já musím na začátek jít, jo. Vy už jste tam byli nějak, co já si tak pamatuju, to je let, že jo. A já jsem přilítávala poslední. A měla jsem ten celý pořad moderovat, jo. Tak Gusta napsal scénář, já jsem se to poctivě doma naučila, protože sotva jsem přijela, tak za 3 dny už šel ten přímý přenos. Jo? 3 dny jsme měli volno. A já jsem přilítla do toho, do Bruselu, a tam už na mě čekal Podskalský, objali jsme se, jdeme tou halou a najednou on si to šprndí k restauraci a my nejdeme rovnou. A on, pane, já tě pozvu na panáka. A tam já jsem začala být podezřívavá trošku, pač v cizině jsme se nezvali, pač jsme na to neměli. Tak já povídám, ono se něco stalo, a on povídá, no, tady nemůžeš mluvit česky. Já pomáhám, jak budu mluvit. A on povídá, no, francouzsky. Já jsem byla tak překvapená, že jsem to hned ani neodmítla. Pak jsem si řekla, máš na to 3 dny. Tak jsem si řekla, no já jsem tu, nijak jsem nebyla franštinářka velká, ale přeci jenom tu řeč jsem měla ve škole, tak jsem jako byla taková, no řekla jsem si, že to zvládnu prostě. Byla jsi svolná. No. A tak jsem říkala, no jo, no tak já to nějak udělám. A on povídá, dej si panáka. Já povídám, no co může být horšího, než že za 3 dny se musím naučit to, co jsem se v češtině učila 14 dní. A on povídá, tady jsou 2 řeči. Já pám, a jaká tu je ještě? A on pá, vlámština. Tak to jsem si toho panáka dala, jo. Dojeli jsme do toho Knoke, tam všichni říkali, Jiřino, máš nejhezčí pokoj. Jako by mi to pomohlo v paměti, v té franštině, že? Tam můžeš, podívej se, jak je krásný, a tady se budeš ty 3 dny učit. No tak jsem se tam učila, oni mezi tím běhali si u moře a tak, a vždycky mi to vyprávěli, jaký to bylo. No a já jsem potom, když jsem se to naučila, tak mě teprve v konci napadlo, když je to doppelkonference, ano. Že mám partnera, kterýmu nebudu vůbec rozumět a nebudu vědět ani kdy začít. No jo, ale já, ne, že bych se naučila i toho partnera. Já jsem, když jsem se s ním sešla, tak jsme se domluvili, že on, když bude končit, tak mě štípne. No. Protože já bych jinak nevěděla. Tam byly takový slova v té vlámštině, jako, to si pamatuju jediný, schejkündiš. Takováhle kravina, to vůbec nevím ani, co to je. Všechno fungovalo dobře, skončili jsme, ovace obrovský. A já jdu do šatny, jo, protože předtím mi Podskalský, to jsem zapomněla říct, že jinak bychom se nemohli zúčastnit té soutěže, jo, těch 5 států, kdybych nemluvila těma řečma. A tak já jsem jako oslavovaná, že jsem to teda. Šla jsem do šatny a tam byla garderobiérka, která mě začala objímat a říkala, vy jste jediná ze všech států, která mluvila našima 2 řečma. A já jsem zjistila, že si to ten Podskalský na mě vymyslel. Tak jsem právě utíkala zpátky do toho ateliéru a už takhle s rukama, že ho přiškrtím. A on, jak mě viděl, říkal, ale vyhráli jsme, vyhráli jsme. No, tak takhle. To je krásné. No, já jsem prostě rád, že jste přišli dnes do tohoto pořadu. Dámy a pánové, paní Jiřina Bohdalová a pan Gustav Opustě. Děkujeme. A další hosty pozve pan Otakar Brousek mladší. Lubomír Lipský, Mirek alias Lipan,
To byl můj idol již od mládí. Viděl jsem jeho filmy Šest medvědů s cibulkou a Čtyři vraždy stačí drahoušku. Vždycky jsem se na to těšil. A když nadešla ona chvíle, že jsme spolu stáli na jevišti, tak jsem trošku měl trému, pochopitelně. Ale opadla velmi rychle, protože Lipánek je úžasný kolega. On nenechá nikoho ve štychu a navíc se baví tím, že ten druhý něco vymyslí. Takže já jsem byl šťastný, že jsem na tom jevišti s ním mohl stát a hráli jsme si. To bylo krásný. A vzpomněl jsem si na to, když on hrál, já nevím, bylo mu něco přes 30 a hrál Tři muže v chalupě a hrál tam dětka vlastně. A to bylo úžasný. Já jsem si říkal, takhle mladý člověk a tak dokonale to zahraje. No vidíte, a už je to dědek, ale vlastně je pořád mladý, protože ty oči a to srdce, to je furt třicátník. A tady jsou Tři mušketýři. Lubomír Lipský, Jan Skopeček, Ladislav Trojan. Tak, pánové, já jsem tak rád, že vás tady mám takhle pěkně pohromadě. Pojďte zazpomínat na to, jak se to tenkrát stalo, že ze dne na den jste byli slavnější než kdokoliv jiný. Nádherné, co? Tři chlapi v chalupě. Ten mladší nejvíc pamatuje, to je ono. Nežaluj, nežaluj. No, když už teda, promiň, než začneš vzpomínat, když už to říkáš, Miro, no. Jako ten mladší, jo, já jenom, aby bylo úplně jasno, oni jsou od sebe 2 roky. A no. Hráli dědečka, syna a ještě mladšího Jirko, syna. Promiň, to ne, já například od Mirka jsem o 10 let, jo, ano, jo, no. Mě na tom záleží. Ano. A od Honzy taky asi 9. Já myslím, že ne. Podívej se, mentálně seš tak na mý úrovni. Tak jsme si vyjasnili, jak jste na tom mentálně i věkově. A no. Teď pojďme teda do toho skutečného vzpomínání na tom. Já jsem vás na začátku chtěl trošičku vyprovokovat k tomu, abyste se hned do sebe dali. A to se podařilo. Láďa se hned chytil, protože to urazilo, že by byl stejně starý jako Mirek. Já ti něco řeknu. Jaroslav Dítl, vynikající autor televizní, který dodnes chybí v té televizi, napsal svou první divadelní hru Nepokojné hody svaté Kateřiny. Byla to velká taškařice, hrálo se to v mnohých oblastních divadlech v 50. letech. Potom dramaturg Československé televize Ota Pop přišel na to, že na západě se dělají seriály a že musíme taky zkusit seriály. A napsal Zdeněk Bláha první seriál Rodina Bláhovic, Bláhova, kde je dál Láďa Trojan, Ilja Prachař, Stella Zázvorková a Jiřina Jirásková. Mělo to kolik? Asi 8 dílů. 9. 9 dílů. No. To jsem věděl, kdybych řekl 6, tak řekne 7. Jo. On je ve většině opozici. On je většině opozici. No a mělo to teda jako takový úspěch, tak přišli na to, že by se měl udělat seriál takový jako opravdu srandovní, už to, že tam bude děda, otec a syn, bez ženských, jo, na vesnici, to slibuje dost, že jo. Tak napsali Tři chlapy v chalupě, první díl, druhý díl, třetí, no a takhle to obsadili, no. A vysílalo se to živě. A to je dost důležité. Jenom, když jsme u toho obsazení teda, tak se jenom zeptám, Miro, jak napadlo jako ty režiséry konkrétně tady v tomto případě, že ty budeš hrát dědečka, kolik ti bylo, když to točil? 34. Když jsme točili chlapi, tak ti bylo 38, jak si dělal dědečka. Ano. Ve 38, to mě vrtá hlavou, si hrál dětky, proč jsi nehrál Mladý milovník? Ale Mirku... To jsem hrál taky. No, ale Mirek hrál dětky už ve 12 letech v Pelhřimově. Ano, jo? Ano. Tenhle ten seriál stal se neskutečně slavným, že jo? Důkazem toho jsou tady i ty dopisy, to tady leží na stole, ne úplně náhodou. Lidi vám psali strašně moc dopisů, chtěli, aby se to vysílalo co nejčastěji, chtěli ovlivňovat děj dokonce. Mám 3... Přečíš se nějaký dopisy? Můžeme se tam podívat, počkej, já se podívám. Máš tady nějaký nachystaný? Nemám. Nemáš? Jo, taky kdo by to přečet, tohleto, ale... Tady jsou tenhle nějaký natištěný, počkej, připojujeme se k besedě k seriálu Tři chlapy. Znovu by to mělo opakovat. No vidíš, furt jsou tyhle ty požadavky. Chtěli bychom touto cestou poděkovat dramaturgům a všem, kteří ho vytvořili. Dále se připojujeme k přání pana Podhorského, aby soudruha Podhorského, aby v našem rozhlase bylo více lidové dechovky. Hezké Vánoce, no tak to je všechno nejlepší k vašemu sňatku. To, když si pan Lipský bral na obrazovce Stelu Zázvorkou, tak mu
blahopřáli k sňatku, to není žádný, to se bralo všechno vážně tenkrát, že jo, to byla událost. Ano, já jsem jenom chtěl říct, že to byla tenkrát obrovská obliba, ohromná, ale když si představíte přece, jenom se zmínilo v tom pořadu, že nám zmrzly brambory, jo, v pořadu. Tak příští týden přišel na vysílání půl metra kub brambor. Jo. To tady Miro zrovna čtu. Podívej se, zasíláme soudruhu Lipskému, účinkujícímu v inscenacích Tři chlapi v chalupě, malou pozornost od družstva Valaška, provozovna 05, Kroměříž. Žádáme, aby soudruhu Lipskému byl tento dárek prostřednictvím vaším předám. S družstevním pozdravem, Valaška. A víš, co to bylo? No nevím, to bych rád věděl. Všichni. To byla svatební košile, kdy se oznámilo, že děda Potůček se bude brát Zázorkovou, tak přišla spousta darů. To bylo telegramu, může, podívej se. Telegramy. To je krásný, teď ti píšou. K jednomu z posledních vašich sňatků, tentokrát se Stelou Zázorkovou, vám oběma ve vašem životě i další práci v televizi i všem dalším účinkujícím přeji vše nejlepší zaměstnanci Pošty Rýmařov. Laďo, ty pořád tak jako tady trošičku seš, pánové hovoří a trošičku seš bokem, tam jsi byl vlastně nejmladší, byl jsi syn, tady máš tatínka, tam máš dědečka, taky ti psali diváci jako takový taky ty psali poznámky, diváci, jako taky, že taky, děda dobrý, ale táta ne. Psali, jo. Holky psali. A co vám posílali za dary? Tak děda Potůček logicky, no, dostával kde co, ale... Vajíčka. Vajíčka? No, tenkrát mi nějak se řeklo, že nejsou vajíčka nebo tak, tak jsem dostal se vajíčka. No to je krásný, no, jo? Oni skutečně no, nebyli. No, tím, jistě. Že se na ní nemuseli říkat, to no, se vědělo. Jo. Já bych tak napadá, vy jste toho mohli úplně přece zneužívat. Normálně tam jako já na té obrazovce říct, ne, tak nemáme tady v rodině vajíčka, dědeček chudák nemá co jíst. No, to vajíčka, maso nebude. Jako tenkrát přece prezident Novotný se proslavil slavnou větou, maso bude v Brzku a všichni hledali tu vesnici s tím jménem. No, no. Kde to je? Kladu si tu otázku, že tak jako jste byli mladí a všechno, jak jsem si říkal, byli oni ženatí, jestli třeba nereflektovali na ty nabídky nějakým způsobem, jestli neproběhlo něco potutelně, se směješ, Honzo. Co? Ne. Ne, víš. Tady budeme vypravovat, prosím no, tě. Jistě, nějaký... no tak tady jsme jenom tak soukromně, myslím si, víš, že by to šlo třeba spomenout, že jsem tam nějaká ta dívčina měla naději, ne? Jako třeba... No naději, já nevím. Naději, no, že jsi měla jenom naději, no třeba takovou. No nevím, že koukáš na mě pořád, no tak já... Protože se spotutelně usmíval, proto. Já vím, já si pamatuju, Jiří Sovák, jednou jsme pořádali takovou velkou akci v Třebiči, v mém rodném městě, a tam přišla taková paní, taková babička a říkala, já jsem vás milovala už, když mě bylo 20, můžete se mě podepsat? A on se tak na ní podíval a říkala, kuž babo, měla jste přijít, když vám bylo 20. Jo? To mě přišlo takový... Já jsem dostal... Teď se přizná Mirek, počkej. Jeden zvláštní dárek, fantastický. No, řekni to, já vím, o co nevíš jde. No jo, tři kousky to byly, viď? No, co ty víš? Řekni to. No dostal si ty ochranné prostředky přece. Jo, tak to jo. To... No. Já skoro mám takovou chuť se vám omluvit, pánové, za to, že se tady bavíme pouze o seriálu Tři chlapi v chalupě, protože se to zrovna hodí do té doby, o které se bavit chceme, protože vy jste toho natočili a odehráli tolik, že to by bylo několik desítek samostatných pořadů, abychom to vůbec stačili vyjmenovat a trošku na to povzpomínat. Ale zaplať pánbu za to, že jsme mohli zavzpomínat aspoň na ty slavné Tři chlapi v chalupě, a zaplať pánbu dvojnásob za to, že všichni tři chlapi v chalupě jsou tady. Ladislav Trojan, Jan Skopeček, Lubomír Lipský. No a protože my máme dnes v tom pořadu takový úzus, že dáváme kytku jenom dámám. Nevím, proč to tak vzniklo, ale jsme v České televizi a Česká televize se tak rozhodla. Já bych s dovolením tady rád udělal jednu výjimku. Lubomír Lipský, Mirek, zanedlouho slaví nádherné 90. Mirku, za nás, za všechny. Všechno nejlepší. Děkuji. Hodně zdravíčka. Děkuji. Lubomír Lipský. Děkuji vám všem. Jan Skopeček. Ladislav Trojan. Děkujeme, pánové. Tři chlapi v chalupě.
Dámy a pánové, v 50. 60. letech začaly v České televizi, tehdy Československé televizi, vznikat první klipy, hudební klipy. Neříkalo se tomu tak ještě, pochopitelně, tehdy to byly televizní písničky. Jednou z prvních televizních písniček byla píseň Dáme si do bytu, dáme si vázu, do vázy kytici, pod vázu stůl pánů Háli a Blažka. Krásným způsobem ji tehdy zpívali herci Irena Kačírková a Josef Beck. Dnes vám ji zaspívá Roman Vojtek a Monika Absolonová. Dáme si do bytu, dáme si vázu, do vázy kytici, pod vázu stůl, ke stolu židli, do židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Ke stolu židli, kdo židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Jen jedno lůžko na či a dva kartáčky zubní. Když lůžko nepostačí, tak se má milá zubní. Dáme si do bytu, dáme si lampu, nalejeme do ní petroleje. Škrtneš a chytí, když chytí, tak svítí, a když dosvítí, tak se doleje. Škrtneš a chytí, když chytí, tak svítí, a když dosvítí, tak se doleje. Snad dvakrát, metr a půl, aby se vešla ta židle a stůl. Či třikrát, jeden metr, aby se vešel i barometr. Barometr klesne, zůstanem na té židli. Počasí je dnes děsné, ale nám se to bydlí. Dáme si do bytu, dáme si zámek, pod zámek si dáme všecko, co máme. Tu židli a stůl a starostí půl, tu lampu a tu trochu petroleje. Co svítí, když chytí, a když to svítí, a když to svítí, tak se doleje. Co já mám povídat o panu Jiřím Suchém? Já si připadám jako Mr. Bean, když měl pohovořit o obraze Whistlerovy matky. Řekla bych to takhle. Pan Jiří Suchý a jeho divadlo Semafor oslovovali a oslovujou celý generace lidí, celý generace diváků, ale nikdy neoslovovali blbce. A to si myslím, že v dobách, kdy se to přímo vyžadovalo, byl obrovský kumšt, poklona uctivá. Dámy a pánové, přichází paní Pavlína Filipovská a pan Jiří Suchý. Tak, Jiří, jak to všechno začalo tehdy? Kdy jste se poprvé objevil před televizními kamerami v těch letech počátečních? No, to bylo hrozný. To bylo v roce 1959, ne, 58, na Silvestra. A to byl nejhroznější okamžik mýho života. Některý z pánů redaktorů nebo režisérů se na nás přišel podívat do Reduty, kde jsme s Jiřím Šlitrem vystupovali. To byla taková šoufelvinárna, tam jsme začínali. A my jsme se mu líbili, protože tam to byla tenkrát taková móda, tady Pavlína to jistě rozsvědčí. No ale já byla ještě pod zákonem, já jsem tam neměla co dělat, ale chodila jsem tam s tatínkem ovšem. No. Tam si nás vyhlídli a pozvali nás jako hlavní silvestrovský číslo, my dva se Šlitrem. A to se vysílalo živě z besedy. Měli jsme půl hodiny od 11:30 do půlnoci, čili to nejfrekventovanější. Dneska by se řeklo prime time. No. A teď nás tam postavili. Já jsem v životě nedělal nic profesionálně. To byla amatérská práce, co jsme odváděli v té Redutě. A teď jsme tam stáli. A těsně předtím
mě Jiří Šlitr zašeptal, až se rozsvítí tamhle to světlo, tak na tebe kouká 2 miliony lidí. No tak to mě dodalo samozřejmě a v tu ranu se rozsvítilo světlo a my jsme začali zpívat ty písničky, co jsme zpívali v té redutě, jen tak při klavíru, to bylo hlavní silvestrovský číslo tenkrát. Výsledek byl, že od dalšího dne dostávala televize dopisy téměř výhružný, co jste to tam pustili za chuligány, zkazili jste nám Silvestra, no strašně jsme to schytali, taky jsme si se Šlitrem potom asi 3 roky v televizi nevrzli. Co jste to tam tenkrát zpívali za písničky konkrétně? Třeba pod kamenem, pod kamenem. Prostě takový... To muselo to hodně bylo, zabrat, to no, bylo 50. Já jsem zpíval dokonce náš slavný tehdy Evergreen zastřelilo telekrávu. No ty nás hnali. Prostě lid se strašně vzbouřil, no. Pavlíno, váš tatínek byl u samotných začátků vzniku naší televize a vy si to asi jako dítě možná nebudete pamatovat, možná budete, ale každopádně budete vědět, jak se tatínek k tomu dostal. To byla náhoda. A myslím si, že televize musela být hodně v nouzi. Prostě po něm sáhli, poněvadž byl doma. No, ano, ano. A bylo to docela napínavý, protože tak televizi jsme pochopitelně neměli doma. Jo. To měli akorát vedle sousedi, tam jsme se chodili občas koukat, když šlo něco takové třeba jako atraktivního, ale to byla taková ta obrazovčička. A prostě tatínek zvážnil, ten telefon najednou tak držel, jo, a říkal, no jo, jo, tak si přijeďte. A začal se beze slova do smokingu a toho motýla si vázal trochu nervózně. Maminka, co je, Filisku, co se děje a takhle. No a pak přijelo takový veliký černý auto, nechválně známý, který když přijelo, tak většinou to nevěstilo nic dobrýho, no. Že jo. Tatínek odešel. A my jsme tak doma stichli, teď jsme nevěděli, co. Pak se ozval telefon a táta volal, budu v televizi. Jděte se koukat ke Stalichům. Tak jsme šli a viděli jsme tatínka. Ale jenom jako živýho, pač byl mlinečkatej a bylo to takový celý, prostě takový nahozený z jedné vody šup na plot a s ničím to nesouviselo, pač začal říkat monolog z Hrdinů okamžiku, zrovna monolog Jindřicha Mošny, jak se učí Harpagona a předtím šel nějaký film, já nevím, jestli slavnostní nebo legrační, do toho ten tatínek s tím narychlou vázaným motýlem a říkal úplně něco od někud jinak z jiného světa, pak to skončilo, ten možná to až tak sentimentálně a pak zase šel ten veselý film. Jo. Ale krásně, že si na to vzal ten smoking, jako, jo? Že prostě se hned prezentoval. Tatínek nepodceňoval zásadní historický okamžik. Pan Filipovský nepodceňoval, co já mám zprávy v oblékání, nikdy nic. Ne, jako, na to si potrpěl. Nás v šatně v Národním se vypráví taková historka o tatínkovi, o panu Filipovském a o panu Rušínském, jak seděli vedle sebe a pan Filipovský prý měl zrovna krásné nové boty a pořád se snažil to panu Rušinskému nějak ukázat a on na to pořád nezabíral, už mu to takhle nastrčil. Říká, mám nový teďka, jsem mu to ukázal. Jo. A ten Rušinský, jak se tak jako líčil, jak se na to podíval, říká, stojí ti to ještě za to? A to tam... Pavlína se tady zmínila o těch televizorech, to znamená, jaký to byly takový, ty, jak jste říkala, malilinkatý a to. A vy jste tehdy se díval na televizi doma, anebo jste někam? Jde pak doma, to jsme něco takového neměli. Ale první, kdo měl televizi v mém okolí, byl Viktor Sodoma starší. To byl grafik. On nás jednou pozval, ať se tam jdeme podívat, že tam bude se vysílat Spartakiáda. Tak jsme tam přišli, teď jsme se posadili a teď na té malinký obrazovce bylo takové zrnění. To bylo 2000 dorostenek. Jo? Tam cvičili a no, tam jsme neviděli nic. Jenom potom, ale byly i bližší záběry, tak jsme pochopili, že... Že to jsou dorostenky. No, že jsou to dorostenky a tak. No tak to bylo jako můj první televizní zážitek. A mě si nevšim, já jsem tam cvičila. Všim.
Pavlíno, ty jsi byla takhle 269. napravo. Pohybujeme se v 60. letech a tak mě tak jako vrtá hlavou, jestli ty písničky se taky tehdy v televizi objevily, jestli hned, jestli měli to štěstí po tom vašem úspěchu na Silvestra v 58., jestli jste dostali prostor. Ano, dostali, jak říkám, asi po 2 nebo po 3 letech už ten semafor byl natolik věhlasný, že se to nedalo minout, tak nás vzali na milost a to už jsme se pomalinko profesionalizovali, takže už to nebylo ani chvílema ani trapný. A točili se, tenkrát se tomu říkalo filmové písničky, no. Slovo klip vynalez mnohem později někdo. Bylo to tedy období písničkám semaforským nakloněné, tohleto období těch televizních začátků? Jo, samozřejmě. My jsme našli svou dobu. Prostě já vždycky říkám, kdybychom s tím začali o 10 let dřív nebo 10 let později, nemělo by to šanci. Dřív by to zakázali a později už bylo tady tolik následníků a prostě tam bychom se v tom ztratili. To jsme se náhodou strefili a vyšlo to. Samozřejmě nebylo to všechno úplně jednoduché, nebylo to všechno snadné, také jste šli i cestou, a to mě hrozně baví a byl bych moc rád, kdybyste na to, Pavlíno, vzpomněla. Reklama třeba, to bylo úžasné no téma. Tak. Tehdy se u nás, málo kdo to dneska ví, dělali reklamy. My jsme snad natočili v těch dobách jedinou reklamu, a to podniku Barvilaky. Barvilaky, ano. Ale proč, když stejně žádný jiný nebyli? Sedával jsem, na zahrádce u žlutého stolku. Ano. Vydával jsem. No. A pak jako si mi... Modrookou holku, že jo. No, tam by, no. Furt to bylo o barvách, taky ano, o čem by to jiným mohlo taky být. Taky, no. A hlavně já si myslím, ty zákazníky to tak zahojilo, že aspoň měli desku, když už jim ten plot zas oprejskal brzo. A pamatujete si, tu podstatu té reklamy? Já jsem si to tady vypsal, mně se to strašně líbilo. No. Ty oči jsou od přírody, rty a tváře taky. A ta židle a ten stolek, to pozor, jsou Barvilaky. Pozor, to jsou, ano. To je básník, no. Šikovně vymyšlený, no, opravdu. Ano. Bavíme se teď o reklamě, ale já jsem hlavně rád, že jsme se bavili o tom, co v té době, to znamená v konci 50. a začátku 60. a v průběhu 60. let bylo to podstatné. A to bylo to, že pan Suchý s panem Šlitrem skládali krásné písničky, mimo jiné, hráli krásné divadlo, v divadle, které si vymysleli a nazvali ho Semafor, že v tom divadle vystupovala paní Pavlína Filipovská, že v televizi zpívala spoustu krásných písniček sama i se svými kolegy a že to bylo období, kdy se té zábavě dařilo, čehož dokladem jsou právě Pavlína Filipovská a Jiří Suchý. Dámy a pánové, teď máme pro vás připravenu další televizní píseň z 60. let. Je to píseň Kurta Weila, autora hudby, a Jiřího Suchého, autora českého textu. A je to píseň ze žebrácké opery. Žralok zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Zaspívá vám i Petr Kolář. Chci, abyste se zapěli, když jenom zaslechnete moje jméno. Když jenom zahlédnete daleký odlesk požárů, které jsem kdysi založil. Když jenom zaslechnete píseň o činech, které jsem páchal. Páši a páchati budu. Žralok zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Meký mese, ach můj bože, kdo dokáže, že je vrah. Na nábřeží řeky temže, plec kdo život dokonal. Mor tam nebyl, v
víme jen, že mekýme se blízko stál. Jednou zmizel chudák Majer, jindy boháč Miller zas. Meký s hůlkou jako frajer obcházel tam v onem čas. Pěkná hůlka na procházku a v té hůlce nůž je skryt. Meký mesr vyhrál sásku, nic mu nejde dosvědčit. Jednou změnil požár v Soho půlnoc temnou v denní jas. Podezřelých bylo mnoho, ale Meký zmizel včas. Jindy zase mladá žena nic netuší a jde spát. Probudí se zneuctěna, Meký ji však nechce znát. Žralok zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Meký mesr, ach můj bože, kdo dokáže, že je vrah. Co já, obyčejný kandrdas, můžu říkat o mistrech, jako byli Jiří Sovák, Vlastimil Brodský nebo Vladimír Menšík. Snad jen to, že mě do smrti bude mrzet, že jsem si s nimi nikdy nezahrál, protože oni, i když hráli v sebevětší hovadině, tak se na to do dneška dá dívat. Ale třeba se ještě s nimi někdy potkám. Ano, to byli velikáni, na jejichž umění často vzpomínáme a pochopitelně, že na ně musíme vzpomenout i dnes, neboť chceme. A pozveme si sem potomky dvou z nich. Martina Menšíková a Marek Brodský. Ahoj. Já vím, že je to taková zvláštní otázka, ale možná se na ní bude odpovídat lehče, než si myslím. Jak vnímají děti slavné rodiče? Já vím, že dnes už nejste děti, už jste si to dávno mohli všechno ujasnit. Vnímali jste vůbec jejich výjimečnost svých otců? Vnímali jste to, jak jsou vnímáni okolím? Jako malej si to, moc jsem si to asi neuvědomoval. Já, vůbec mi nedocházelo, že prožívám vlastně jiný víkendy než jiný děti. Byl jsem s tátou vlastně furt na place, protože v těch 60. letech hodně makal. A až když jsem byl větší nebo dospělej, tak mi vlastně došlo, proč ten čas neměl, protože on byl jako extrémně pilnej. On vlastně tím doháněl tu trému, kterou měl velikou. Takže vždycky chtěl být 100% připravený. Takže se učil, učil, učil. Já si pamatuju dokonce historku, kdy hostoval v Národním divadle. Jiří Hubač napsal hru, která se jmenovala Stará dobrá kapela. A tam hrál táta, Kemr, Hrušínský a Růžek. A měli mít první čtenou zkoušku, což je takový to, že se jenom kouká do toho scénáře a lidi si povídají o tom. A ten táta byl hrozně pyšnej, protože už na tu první čtenou to uměl celý perfektně naspamět tu svoji roli. A vrátil se večer domů a byl strašně naštvaný a říkal, ten hajzl Kemr nás uměl všechny čtyři. Když začnu u té první otázky, tak mně přijde, že jsem si to asi moc dobře uvědomovala, protože tatínka všude milovali. My kamkoliv jsme s ním jeli, tak nic nebylo nemožný, všichni nám šli vstříct. Měli jsme maso v době, kdy nebylo maso, měli jsme zeleninu, pomeranče, věci, které nebyly, tak tomu tátovi, aniž by on si někde něco vynucoval, tak mu všichni vlastně snášeli to nejlepší. A pak jsem si to později uvědomovala zase v kontextu toho, že jsem si
vybrala stejnou profesi, aniž mi došlo, do jaký jámy lvový se řítím, že najednou dojde na moment, kdy se budu muset s tím jménem nějak srovnat a že to nebyla vina okolí, že to byl můj pocit, že jdu a musím dokazovat, že prostě jsem Menšíková, než mi došlo, že ten tatínek byl tak geniální, že se s ním málo kdo může srovnat, takže proč bych já zrovna měla být tak dobrá jako on. Jak to fungovalo doma? Jaký byli rodiče? Jaký to byli tátové? No, tatínek byl nádherný. Nebyl hodně doma. A když byl, tak nás rozmazloval. Maminka nás vždycky se snažila nějak srovnat do latě, pak říkala, že je policajtem proti svojí vůli, ale že bychom jí hrozně splanili. Ale zase chápu toho tatínka, že ve chvíli, kdy přijel domů po měsíci natáčení, tak nemohl trvat na tom, abych měla uklizeno. Máma řekla, nepoješ ven, dokud neuklidíš. A tatínek řekl, běž, Martinko, já to uklidím. Takže jako tatínek byl milovaný a byla s ním strašná legrace a bylo s ním všechno možný. Ta fantazie jeho byla úžasná a nás to jako děti moc bavilo a maminka byla v té nevýhodné pozici, té přísné vychovatelky. No, co Broďa? No, my jsme to doháněli, až když už jsem byl hodně velký kluk, že jo, protože jsem s tátou nevyrůstal, takže to byly ty víkendy a potom vlastně až pár let před tátovou smrtí, vlastně 8 let, jsme strávili jako sousedi vedle sebe na Vinohradech, v Činžáku, na stejném patře. Tak tam jsme to jakoby doháněli, já jsem samozřejmě pátral, furt jsem se ptal, všechno jsem to chtěl vlastně zpětně zjistit. A on měl strašně rád sport, takže on vždycky trval na tom, že se spolu budeme koukat na všechny možné sporty, včetně fotbalu. On miloval fotbal a koukal na něj v televizi. On nemiloval takový na Teplice, Drnovice, ale mezinárodní fotbal. Ale Barcelona, Manchester, toho bavilo. A to jsem musel vždycky koukat s ním a tak jsme oba jako vlastně trénovali trochu ty hráče. A mám s ním výbornou historiku, on vždycky, když zazvonil telefon během fotbalu, tak on to automaticky vzal a automaticky říkal, ano, madam. On se nedovedl představit, že normální chlap by volal prostě během fotbalu. Že? Samozřejmě. Já si to taky nedovedu představit. I velikáni mají slabosti, takže nějaký určitě měli něco takového, co vám vadilo jako dětem, že by mohl tatínek v tomhle přidat? No. Tatínek můj měl přiznanou slabost, jeden čas ten alkohol, ale to já si ani jako dítě nějak nepamatuju. A jinak pro mě byl prostě bůh. Mě napadlo vlastně, že byl trošku škrt, jo. Ale já to fakt nemyslím zlé, on samozřejmě dokázal být ohromně velkorysej. A on měl takový šuple pod postelí obrovský, který měl na dárky. Tam shromažďoval dárky pro lidi na Vánoce a na narozeniny. Ale většinou to byly věci, které on dostal. Už jako dárek. A on to potom jako moc neskoumal, že jo? Tak někdo dostal nádhernou vázu skleněnou, protože ten táta si nevšiml, že na tom je vyrytý Vlastimilu Brodskému. Pak mi ještě vyprávala moje maminka příhodu, že volala tátovi a říkala, hele Broďo, Mareček by strašně chtěl kolo, oni všichni spolužáci mají kolo, on by strašně chtěl kolo, tak pojď se nějak domluvit, nějak to dát dohromady. A dostal jsem pumpičku. Máte nějaký takový třeba oblíbený film z té doby, z těch 60. let, kde vaši tátové účinkovali, na který vzpomínáte s láskou? Takovej jako výjimečnej? No, tak já mám všechny dobrý rodáky, světáky. A pak mám teda hodně rád film, který tady ale vlastně nikdy nešel. A to se jmenovalo Jakub Hlář, to natočili Němci. A bylo to dokonce nominovaný na Oscara. A to se tady z nějakých záhadných důvodů, no, jaksi asi politických, prostě nikdy vlastně v kinech neobjevilo. Já asi řeknu všechny dobrý rodáky. Já jsem je viděla teda až po revoluci. Já jsem se k ním dřív nedostala a tatínek už nebyl na světě a tam je ta scéna, jak vlastně umírá a zasypává ho to bílý peří. A ten tatínek můj celý život měl problém se jako nadechnout nebo měl těžký astma. Takže když já jsem to poprvé viděla, tak jsem musela i odejít z kina, protože jsem to vůbec, jako to najednou byla smrt v přímém přenosu. Nebo... A miluju Ikarův pád. To prostě, vím, že se vždycky jako nechci dívat, protože je to vlastně smutný a protože je mi tam toho táty líto a stejně se nakonec vždycky dívám. Myslíte si, jako ten jejich vztah byl pěkný? Jako bylo to hezký? Já myslím, že jo. A táta teda celý život byl přesvědčený, že tady geniálnější herec, než je ten Vláďa Menšík, neexistuje. Já myslím, že měl táta pana Brodskýho hrozně rád. Já myslím, že spolu měli hezký vztah. To jo. To jsou.
Já si to myslím taky. Dokonce jsem o tom přesvědčen. Jakkoliv tedy s panem Brodským jsem se setkal mnohokrát a mnohokrát jsem měl tu čest s ním pracovat, tak s panem Menšíkem jsem se potkal jednou v brněnském hotelu Internacional. On i já jsme si kupovali pivo. Já jsem řekl, dobrý večer, pane Menšíku. A on řekl, dobrý večer. A to bylo vše, co jsme si kdy řekli. Mrzí mě to, ale už to nenapravím. A každopádně jsem moc rád, že jste sem přišli. Jsem moc rád, že tu byla Martina Menšíková a Marek Brodský. Děkujeme. Děkuji. Děkujeme. Já děkuji. Ahoj. Osobně nepoměřuju kvalitu známé osobnosti mírou její popularity nebo tím, co se o ní tak všeobecně říká. Vlastně pro mě osobně musí být na úrovni jak profesionální, tak lidské skoro úplně stejnou měrou. No a mám vlastně tu velkou čest, že jsem paní Ivu Janžorovou mohla poznat osobně, když mi bylo 10 let. A dobré 4 roky jsem měla tu čest s ní hrát na prknech Národního divadla, tedy ona hrála a já jsem měla tu příležitost se tam párkrát objevit. A vlastně z toho pohledu té malé holčičky, toho dospělého, poznáte možná ještě líp, než když už jste potom dospěla. Ten úhel pohledu je vlastně daleko přesnější a čistší. A proto jsem strašně ráda, že můžu konstatovat, že pro mě osobně je paní Iva Janžurová jak v rovině profesionální, tak lidské na té nejvyšší možné úrovni. A jsem moc ráda, že ji takhle můžu pozdravit. Mám vás moc ráda, Ivo. Dámy a pánové, přichází paní Iva Janžurová a pan režisér František Filip. Ahoj, Jusko. Ahoj, kde to jsi? Kde? Ahoj. Ahoj. Prosím. Nic. To chceš? Ne, no. No. Tady? Iva Janžurová, František Filip. Františku, oni nás rozsadili. No, cože? Jste trošku daleko od sebe. Dobře udělali. Ale celý život ale jste byli od sebe jenom kousek. Natočili jste celou řadu krásných televizních komediálních seriálů i dramatických i seriálů. Vážných. Pozor. Všechno možný. Dojemnej. Jako František toho natočil snad nejvíc v dějinách. Mně bylo tak líto, když jí měla toho. Ona dělá přeslici ve Sňatkách rozumu s Jiráskovou. Já bych se nejraději na začátek zeptal Pardon. Na seriál Eliška a její rod. My jsme tady. Já jsem se rozhodl dneska, no? Že mám s tebou zkušenost a ty se mnou dneska držím bobříka mlčení. Jo, a začal si úžasně teda, to musím říct. Jako lepšího bobříka jsem ještě neviděl. V naději, že František nepřestane mluvit. Že já budu František tak nepřestane mluvit, nebo se bobřík dlouho nevydrží. Tak já se jenom zeptám, Eliška a její rod, jedna z tvých prvních velkých rolí, setkání s vynikajícími herci. Františku, a teď teda prosím tě nedrž, bobříka mlčení. Jak jsi objevil talent Ivy Janžurové? No, asi jsem od ní zaslech, byla na škole tenkrát, studovala herectví, tak jsem říkal, no ta holka je mladá, k tomu Sovákovi a k té Šaňfugovej bude dobrá. Ale no Františku, a to jsem čuměl. Já tě musím opravit, protože my jsme spolu už se sešli na Třech chlapech v chalupě. A já jsem tam hrála takovou zlobivou venkovskou holku a byly tam nějaký řetěz buřtů tam byl ve hře. A já jsem s tím trošku pamatuješ? Improvizovala a ne. To se ti asi vrylo do paměti. Na chvilku tenkrát, teď už to tam není. Teď si tam vrytá na furt už. Jenom se zeptám, to bylo tvoje první setkání s takovými hvězdami, jako byly Jiří Sová, Olga Šenflugová a tak dál. Jak tě přijali, jak se k tobě chovali, jak se schovala ty k ním, no, jaký to bylo? A ke mně. No samozřejmě, s úctou. Tak, ale teď František správně zaglosoval, protože díky jemu jsem to zvládla velice hladce, protože on byl takhle bezvadnej a milej na mě. Prosím tě, choval trošku víc, ano. Jo? Já teď budu úplně sticha. Tak za prvé si mě vybral, tam už projevil velkou míru geniality. Za druhý vybral ty báječný herce okolo. Sešla jsem se s paní Šenflugovou taky. To jsem tenkrát netušila, že to je jenom na jedno dílo, ale bylo to pro mě velice důležitý setkání. Mám ji tak vrytou v paměti. Byla a to taková důstojná, vážná paní? Je, s ní byla legrace? Veliká legrace a ona byla mluvná ještě víc než František. Kam se hrabu? Fakt, takže jo? No. Tak to si už vůbec nedovedu představit. To byl odpočinek.
takovou by se ti pracovala dobře. Ale ona byla prostě vzdělaná dáma, ale vedle toho byla veselá. No tak veselá. Dobře. Byla tam veselá Olga Šenflugová, byl tam také Jiří Sovák. Říká se, že tam, taky kde veselý. Byl Jiří Sovák, tam nikdy nebyla nouze o srandu. Vždycky je na co vzpomínat. Co? Je to ty tak? Jsi tam chyběla. Ty jsi tam chyběl. Ty jsi tam chyběl. Já bych si tam bývala i zahrála klidně. Byla to krásná práce, vzpomínáš na to rád, jak se s těmi herci pracovala. Já si myslím, že to byla radost, ne? Bez problému, takovýhle samý talenti. Vím, to si vzpomínám, přišel jsem večer domů a říkal jsem doma ženě Třeveče, tam se objevila taková mladá holka, jako ty. Čiže ta je výborná ze školy. Z tý něco bude. To jsem byl chytrý, viď? No to jsi byl nádherný. Tak já ti skočím do řeči jenom. Já jsem měla velmi šťastnou hvězdu ve chvíli, kdy jsem se dostala Františkovi pod křídla a k těm kolegům báječným. Oni mě všichni, přestože to pro mě byli velikáni, dovolili, abych si tam hrála jako herečka. A František radostně to měl, tuhle tu vlastnost měl pan Frič, se kterým jsem kratičce jednou točila, že taky on seděl a radostně se díval, co mu nabízíš. A to bylo štěstí moje veliký, že on má v sobě, kromě to já bych musela o něm hrozně dlouho on mluvit. On má k sobě hlavně lásku k hercům. Lásku k hercům? Kdybych nebral to, co mi přinesou herci a takový talenti na plac, tak bych snad musel být úplně blbej, poněvadž to člověk doma nikdy nemůže u stolu vymyslet a to, co člověk vymyslí, tak když to chceš udělat na place, tak je to kravina většinou. To musí přijít samo, bezprostředně. No, a to jsem všechno bral, co herci přinesli. A taky jsem se snažil, aby měli pocit, že nejsou sešněrovaný, že můžou ze sebe vyhřeznout svoje tajemství a to, co je napadne, bez problému, no. A to tenkrát bylo živý. Dneska to, co my tady říkáme, to může tady pan režisér Čech si vystříhnout a zahodit, jak chce. Ale tenkrát to šlo všechno živě, většinou na ostro. A tak to chtělo trošku odvahu. Ještě bych strašně rád zavzpomínal na toho Jiřího Sováka. Určitě tam při natáčení s ním vždycky legrace byla, vždycky něco vzniklo. Nepamatuješ si na nějakou takovou tu piškuntáli, kterou ti proved? Či on mě nic neproved. Já jsem ho jednou nějak nechtíc trošku bouchla, takový seně, kde jsme se měli prát a on se strašně na mě rozlobil, že se necítím jako, tak mě tak jako zatlačil do koutka a říkal, tohle děvenko, tohle nesmíš. Asi no, jsem ho opravdu uhodila. Ona říká, uhodila. Iva Janžurová trochu bouchla, jo. Ale já jsem se s ní teda něco nahrál. Měl jsem tu čest hrát jí mockrát partnera na Národním. A musím říct, že ona je radioaktivní herečka, jo. Prostě reprudce reaktivní, jako to jsou rány někdy. To skutečně jako, když jsme hráli komika, Ivo, na to já nikdy nezapomněl. No, to byly herdy. Je. Proti Evě Salcmanový jsem no tak Salcmanová, to se nedá vůbec diskutovat. No, ale jako tohle to, jako já si dovedu živě představit, že Jiří Sovák se ohradil. Ano, a byla to pro mě velká škola, já jsem si to hrozně dobře pamatovala. Já nevím, čím se stalo, že tebe jsem potom nějak vynechala z toho, ne, z toho seznamu herců, na který nesmím útočit. Fakt je, že teda vy jste měli možnost setkávat se při úžasných věcech. V té době celá řada takových úžasných věcí vznikala. A ty si taky mimo jiné, natočila v tom krásném cyklu, nebo jak to nazvat, seriálu, o tom Rudolfu III. No, jako, to běží zrovna. Tamhle to zrovna, ale zrovna vidíme. Tam Darek Ostřel výtečným způsobem v té písni pro Rudolfa III. Hrál toho řezníka a ty jeho dceru. To taky bylo setkání se spoustou pěveckých, hereckých hvězd. No, jaký no, to bylo? A to byla díky, to všechno zavinil František, když už tady sedí, tak to na něj bonznu. Protože oni za mnou přišli, Dítl s Mirkem Vaštou a říkali, potřebujeme takovou holku, jako si hrála v té Elišce nějakou, ale musí být o 10 let mladší. Nevíš o nějaký? No já jsem pod nevěděla, až mě vzali k optikovi, dali mi brýličky, udělali mi culíky a byla jsem o 10 let mladší. Chytrá, nevěděla. Ne, ona nebyla žádná. Prober to zpětně, nebyla. Františku, prosím, už dlouho se tady bavíme s Ivou. Na který ty vzpomínáš z té doby komediální počin nejraději? Co se tvé práce týče? Co jsme spolu dělali, čověče?
No spolu nic, ale... Ale jo, co, jak se to jmenovalo, podfuk. No to jo, ale to no, přišlo to, ten gáz byl moc mladý. Teď jsme v prvním dílu televizní zábavy, tady je no. 60. leta. Mně už se to plete. Plete, ale tak ať si to plete hezky. Řekni něco takového, co bys, na co bys rád vzpomněl z té doby. My jsme tady už dneska měli, já ti napovím, tři chlapy jsme tady měli. Že? Já spíš vzpomenu na Pivce, co s tím jsem zažil, lásku jako trám. Vidíš, já už si nespomínám. Příběh Dušičkovej. No jo, no to je krásný. Je... A Lucernu? Lucer, pozor. To jsem teď nabídl někomu, že by to mohli vydat, to už se úplně zapomnělo, ale to bylo, Lucerna to bylo nabitý. Ty jsi tam chyběl, ale jinak tam byl. Jinak tam byl Štěpánek, Kemr, Pivec, Menšík, Dale, starý, já. Záhorský, ty, no pozor, to, kvůli tobě mi nějaká kolegyně vynadala, aha. Když to vidíš, tě vidí, já říkala, já bych jí tak hrála, já myslela, že to je stará ženská, a ty jsi to obsadil mladou Janžurovou, tu Kláskovou, je, počkej, já tě vyzkouším. Voda teče nahoru. Teče, táto, teče. Když se přidržíme těch komediálních věcí, protože o ty dneska v tomto dílu především jde, tak co vás na té zábavě nejvíc těšilo a co je na té zábavě nejvíc těžkého? Mě na to nejvíc těšila ta zábava. Výborně. Iva? A mě na tom nejvíc těšilo, budu sobecká, že mě do té zábavy potřebovali. Každopádně fakt je, že tady před námi sedí dvě legendy televizní zábavy počátku naší televize. Paní Iva Jenžurová a pan František Filip. Uruško. Je, Košťátko, děkuju. Bazar. Ano, dámy a pánové, tohle byly poslední dvě legendy. Poslední dva hosté našeho dnešního večera. Dotkli jsme se atmosféry průkopnických let doby 50. a 60. roků minulého století, kdy všechna ta nádherná zábava vznikala. Pochopitelně jsme nemohli zmínit všechny ty skvělé herce, autory, scénáristy, zpěváky, dramaturgy, kteří se o tu zábavu zasloužili. To by ani nešlo, byli bychom tu mnohem déle. Ale podstatné je, že to, co tehdy vytvořili, zabírá i dnes. Dámy a pánové, to byly televizní legendy, to byla první generace televizní zábavy. Dobrý večer, dobrou noc. Když jsem byl ještě malý, tak se mě vždycky ptali, zdali chtěl bych pásat stáda krav. Proč tak se mě ptali, když nakonec mě dali, to všechno vodné z čas, a hlavu za to dám, že nevrátí se nikdy k nám to, to všechno vodné z čas. Na vezdejší poutí bylo jest vyploutí, tam kde moře vtéká řeky prout. Zpětěl jsem proti proudu, když chcel jsem rodnou hroudu, ohnutím jsem se nemohl knihnout. To všechno vodné z čas, to všechno vodné z čas, a hlavu za to dám, že nevrátí se nikdy k nám to, co všechno vodné z čas.